Tak, jako další si, přátelé, dáme párky s cheddarem a jalapeno, což je vlastně něco jako naše klobásky. Ale já jsem od něj měl právě jalapeno, a ty mi moc nechutnaly. Tady teda není jalapeno, ale chili, ale to je podobné. Jako párek. Když je divák, že tě neviděl párek. No tak, oni se rádi na to podívají. Kozbové a kozbojky, vítejte u další ochutnávky, kde my ochutnáváme nějaké produkty, aby vy jste nemuseli. A nebo abyste mohli, protože když vám to bude třeba se zdát, že to je dobré, tak si to můžete objednat a budete vědět, jestli to je dobrý nebo ne. Samozřejmě naše chuťové pohárky jsou jiné než vaše chuťové pohárky, ale dalo by se říct, že když to je hnusný, tak to většinou hnusný je, že? Dneska jsme si na paškál vybrali produkty od Maso Clouda, který jsem vám sliboval, když jsem ochutnával naše maso. Maso Clouda je samozřejmě perfektní dodavatel masa. Tam není o čem a proto tady maso dneska nemáme. Máme od něj výrobky, který vyrábí. Já jsem to chtěl říct jinak, počkej. Kam jdeš? Ty vole, dělej. Hrá světlo. Nebudu tam zudlí, ne? Udle. Takže maso my hodnotit nebudeme, ale někdy si ho samozřejmě objednáme a uděláme z něj něco dobrýho. My jsme ho brali i do masny, takže to máme rádi. Balík masa Maso Clouda doporučujeme. Ale výrobky, to je složitější, protože tam samozřejmě musí být dochucený správně, musí být dobrý a tak dále. U naše maso jsme se přesvědčili, že většina z nich opravdu je výborná. A Maso Clouda je takovej, řekl bych, jako nejbližší konkurence. Tak jsem na to velmi zvědavý, protože když jsem měl jalapeno cheddar klobásu od něj, a tam mě teda úplně jako nevystřelilo. Ta tvoje byla vystřelující. No, takže uvidíme. Takže dneska jsem samozřejmě objednal zase plejádu výrobků a opět budeme ochutnávat pouze studený. Nebudeme se to ohřívat, protože to by bylo nefér. Jo? Vždycky to ochutnávám tak, jak to je, ale samozřejmě v teplém stavu to může chutnat jinak. Jo? Máme tady dvě pomazánky od něj. Máme tady bučkovou pomazánku a škvarkovou pomazánku, což jsme měli vlastně od Chong Radio, takže můžeme porovnat, jestli to je lepší, nebo je to stejný nebo horší. Pak tady máme nějaký uzeniny, samozřejmě tlačenku a jitrnice, protože teď je to období, že? Takže možná byste si chtěli koupit. A pak tady máme jeho pastrámy. To je jediný, k tomu mám teda jednu věc. Jo. To pastrámy, teďka mám tady dám cenu. To mi přijde jako strašně předražený na to, kolik vám toho přijde. Jo. Já vím, že pastrámy samozřejmě je jako drahá věc, protože je to dělaný z brisketu, stařeného a tak dále. Ale tohle to je opravdu takový jak plivnutí, no. Tak uvidíme. Takže přátelé, začneme pomazánkama. Škvarková pomazánka Maso Clouda vypadá takhle. Složení si najdete na webu, jo, protože to vám tady prostě dávat nebudu, to je tady tak blbě, že... To je hrozně malý písmen, to nedá nikdo. O, jako voní, ale pěkně, škvarkama. No jsem zvědavý, protože od Čongrády mě chutnala škvarkovka. Tady není paprika no. Vyloženě, to je vidět. No, dobrý. To je zima, ty p***. Hlavně zmrzlý ten chleba, ty. Voní hezky, no, škvarkama. Promiň, fakt se to nedává. Jsou nápady. Tak já ji budu přikusovat, jo? Je dobrý, když si vymyslíte kanál na YouTube, že budete točit jenom venku, tak to opravdu... Taková... Bez chuti mi přijde. No, tak škvarky jako mají chuť. Jako škvarky, jo. Hele, nijak mě neoslovila. Doslova a do písmene, bohužel, omlouvám se, nijak. Jako... Jemná. Není špatná, ale jako... To za dva třeba. Já tam je tři. Já dám taky dva, protože za mě... Jsem čekal trošku větší pecku teda. Víte, že nám tady krásně sněží, to je takový vánoční. A vy si říkáte z tepla domova, jo, to jsou k***tejní, jak tam sedí v tom sněhu. A my to děláme pro vás, protože my vás máme rádi. Ale bučkovka voní teda perfektně. Bučkovka bývá vždycky dobrá, jo, ale uvidíme. No hele, Čongrády mě vystřelila na měsíc, jo. Zase asi bude s nějakým chili, protože tam je červená, červený ten tuk. To je dobrá, ale. Krásně cítit vepřový, mě, trošku mi to připomíná, jak jsme měli od Sisters ty vepřovky. Prostě tam pěkně cítit, ta prase. Je víc masová, jako... Než Čongrády, no. Než Čongrády, ale Čongrády mi chutnal víc. Ty mě ne, mě chutná víc teda Clouda. Ale to tady je, jako poctivá masovina, je výborná. Jako každopádně... No je to... Jo, stojí to za to. Bučkovka Maso Clouda za mě pět, klidně. Pak je klidně to pět. Za mě pět. Myslíš, že to pomůže, jo? Trošku aspoň. Ukáž. Pepeckáme si. Kolik je stupňů, ty vole? Přátelé, a teď budeme pokračovat výrobkama a začneme párkama, protože to je takový jako nejobyčejnější a pak přejdeme na buršty, klobásy a tak dále. Takže párky, jestli chceš, pošli si složení nebo si ho najdi na Google. Nepičuj. Tohle jsou hovězí párky bez dusitanu. No znám telecí, ale neznám hovězí.
No, ty to krájíš odborně. Já už neohnu ruku, takže. Hele, struktura. No to nevidíš, vole. Voní hezky. Tyve, to není hlavanka. To nemá chuť. Možná tady tím, jak je to zmrzlý. Ba ne, chuť přichází. Krásnej, jemnej páreček. Chvilku to trvalo, ale mě prostě vadí ta průmyslová plnička. Já nemám rád, když je narovaný to všechno. Já vím, že to je správně, jo, to je správně. Povídej. Takhle to má být naplněný samozřejmě, jo, jako prostě sériově. Ale já mám prostě rád toho, jak jsme to dělali my, nebo když to dělá ten Tomáš Aulický, tak jak tam je trošku ten vzduch, já vím, že by tam neměl být, ale prostě je takový měkčí, to je takový prostě. Ale je to dobrý. Za mě 4 body. Nechám si rezervu 4. Přemýšlím, ale tam taky 4, no. Tak, jako další si, přátelé, dáme párky s cheddarem a chalapeños, což je vlastně něco jako naše klobásky. Ale já jsem od něj měl právě klobásy chalapeños, no, a ty mi moc nechutnaly. Tady teda není chalapeño, ale chili, ale to je podobný. Jako párek, no. Když divák v životě neviděl párek. No tak oni se rádi na to podívají. Hele, cheddar je tam krásně. Samozřejmě tady v tom případě je lepší, když si ho ohřejete, to je jasný. Prostě ten sýr se pak rozpustí, jo. Si to vidíte, no prostě. Větší nic. To je dobrý. Výborný párek. Jak párek, tak lehce pikantní, opravdu jenom lehoulince, abys o tom věděl, že tam něco je. Sýr je tam znatelnej. A sýr je tam znatelnej. Jo, super. Dneska ho koncovku má. Jo, 5 z 5. 5 z 5. 5 z 5. Tenhle párek doporučujem, ten je dobrý. Klobásy jsou zase bez dusitanu. Takže. Hele, já se tam za ty ostatní, jo. Co znamená, že to je to bez toho dusitanu? No, oni budou... Hele, oni jsou jako zdravější. A samozřejmě jsou tmavší, jakoby takový, jo. Protože ten dusitan dělá takovou tu růžovou barvu. Ale dneska, už jsme se o tom bavili, my se o tom vedou pře takový, podle mě to úplně jedno. Struktura je zase krásná. A to je jako špekáček teda, nebo normální párek? Klobása. Klobása. Obyč klobáska prostě. Není moc výrazná. Troška ještě dojde. To dojde. Jo, trošku papriky a tak. Ale na klobásu je to trošku zklamání. Jako ona ohřátá samozřejmě bude lepší, jo. Ale na klobásu zklamání. Třeba na oheň. Jako dobrá. Věď jsem u tebe lepší klobásu. No. Je to takový fakt jako hodně jemný. Za mě 3 body. Možná kdyby tam bylo víc nakrájeného masa, ne víc toho šlehaného. Tak by mi to připomínalo klobásu, ale nepřipomíná mi to klobásu. Nemůžu si pomoct. Já dám 2. Já dám 3, protože jako na ohni si umím představit, že když třeba nejíte buřty nebo tak, tak jako buřt dobrý. Takový libovější buřt. Ale přestaňte! Jako další jsou špekáčky, maso klouda. Složení buď najdeš zase na webu, na rohlíku třeba, když si to kupuješ, anebo si to stopni. Anebo nepi***uj. Hele, každopádně podle špekáčku poznáš dobrýho řezníka. Godhaj, špekáček, to je vždycky ukazatel toho, jestli to je dobrý řezník. Takže tohle je velice důležitý košt, protože uvidíme, jak na tom maso klouda je. Tak já třeba musím říct, že i když si dělám domácí špekáčky, nebo jsme dělali v masně, tak nemám rád, když jsou vakuový. Když se zabalí do toho vakua totiž, tak oni se tak jako divně zdrcnou a jsou mokrý. I Tomáš Aulický to říkal, že to taky nerad jako vakuové. Takže tohle jim samozřejmě ubírá pak na té chuti, jo. Ono je takový, sami to zkuste doma, když si děláte špekáčky třeba. Vypadá krásně. Nádherně. Jako starodávný špekáček, který má... Struktura je hezká. Špek, že jo, v sobě. Voní poctivě. Dobrý špekáček. No. Jo, dobrý. Na ovínku by byl dobrý. Fakt paráda. Jo, musím říct, že od naše maso maličko víc jako chutnají tradičnějiš trošku, toto je takovej
Prostě špekáček. Poctivý špekáček. Takže dám malinko méně bodů než u naše maso, ale jinak je to výborný špekáček. Takže je to 4,5. 5. Jenom 5. Pokud budete dělat utopence třeba, nebo budete chtít na oheň. Utopence bych řekl, že budou úplně vynikající. Jo. My si z nich taky asi uděláme, protože to nesežerem. Tak. Uděláš oheň, ne? No a vím, jak děláte oheň, vole. Výborně. On se nám vysmál. Tak přátelé, teďka se přesuneme na zabíjačkové dobroty. Tam je samozřejmě problém, že vždycky ty kupované věci nejsou takový jako domácí, ale některý se jim třeba blíží víc, tak uvidíme, no. Jako já třeba si jitrnici nikdy jako v krámu nekupuju, tlačenku si samozřejmě občas koupím, ale od řezníka malýho, od kterého vím, že je dobrá, takže právě od Aulického, nebo když jsme si dělali sami, nebo i to naše maso mělo výbornou, to jsme si řekli. Tak tady jsem zvědavý. Uvidíme. Zase to naše maso to mělo zabalený, už naplátkovaný, bylo to jakoby v tom balíčku, nebylo to tak zabakovaný, ale uvidíme. No vypadá masově pěkné. Vypadá dobře, no. Jo, je hele, pěkně zabalená, prostě v tom umělém střevu sice, ale... Vypadá jako textura vypadá božský. Vypadá pěkně, složení se vám neukázal, tady se můžeš, vole, najdi si to na leko. Tlačenka. To je složení tlačenka. Já uříznu plátek a z toho se to nějak... Zase samozřejmě s octem a s cibulí to bude něco jiného, jo, ale my ochutnáváme tak, jak to je. Tady vidím jatýrko nebo srdíčko, takže super. Nebojí se tradičního složení, tak. To je správně. Tak. Jazyček. Hele, to bude jazyček. To maso tam nechal, ne? Ne, tuto je srdíčko. No, co je tuto? Tuto? No, Plecko. Maso. Tak, maso říkám maso. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Mhm. Příjemně majoriankovitá, česnekovitá. Dobrý. Za mě jsem dlouho nejedl dobrou tlačenku. Dobrá tlačenka. Ale já bych ji víc vychutil trošku. Já bych taky víc vychutil, víc koření. Majoránku a tak. Koření bych řekl tak akorát. Já mám radši, samozřejmě ten ocet, cibule to doplní ještě, dáte si pepř. Ne, ale. Ale je to takový... Za mě 2. Za mě 3. Za mě 4. Takže tlačenka není špatná, ale znám i lepší. No a jitrnice, to bude malinko zkouška ohněm, protože jitrnice samozřejmě, to je prostě problém, kupovaná jitrnice. Mě zajímá ta jitrnice, jsem zvědavý. Ale studená jitrnice to není úplně ono. Jo, no, mám docela rád. Já ji mám rád. Jo, já ne. Já to takhle si dám. Zase to vakuum, no prostě je to všechno takový za vakuum. Hele, a já teď koukám, jak to mají to prošpikovaný. Tady to mají špatně, ale to se stalo i nám jako občas. Jo. Takže tady to dáme pryč. Hele, na struktuře je vidět hezky, že tam je masíčko. Jo, úplně. Rejžička. Tam není, není tam rejže? Já si to slíkám. Já si to... Nemusí, ale já to slíkám. Jako střevo nežeru. Prostě. Tak dobrou chuť. Mě překvapilo. Mile? Mile. Mm-hmm. Velmi mile. Mně ne, ty vole. To přijde nedochucení. To je jenom, kdyby byla teplá. No ne, ale i studená jako může být vychucenější. Příjemný, ale přes tak dávám 4. Já dám 2. Já dám 4. Nechutná. Já jsem překvapený 4. Ale jak říkám, já prostě jsem na tohle to trošku pes. A ty jitrnice fakt si radši kupte, buď to si samozřejmě domácí, to je jasný, teďka máte obnový zabijáček, anebo spíš jako u nějakého malého řezníka. No. Takže jdeme dál. A máme tady hvězdu večera, což je samozřejmě pastrámy. A na to jsem teda zvědavý, protože cenově je to šok trošku. To se vám podívám. Nebudu nic říkat. Zase je to prostě zavakovaný jak blázen. Přijde mi to zbytečný. Jako. Udělal bych nějaký vaničky, je to takový můj tip jenom. Pastrámy! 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 Oni hezky. Já bohužel už je moc zima, já necítím vůbec nic. Ale dobrý. Nějakým sandwichi pěkně teplý. Ale jo, to okurčičko bych toho dělal dobře. Naloženou kopru. Který nejím.
Jo, dobrý. No, co nám se musí dělat super kousky. Já dám... Jo, příjemně udělan. 4. Taky dám 4. 4. Takže přátelé, toto byla ochutnávka všech výrobků, které tady dostupný v Plzni měli od Maso Clouda na rohlíku. Můžete si ale samozřejmě objednat od Maso Clouda i přímo z internetových stránek Maso Clouda. Musím říct, že mě třeba zaujalo, že tam mají vývar na fo. Jo, to mi přijde třeba dobrý, jako když se ho nechcete dělat, tak si můžete od něj koupit už hotovej. A to je dobrý vyprošťovák, uvidíte to tady v záložkách v receptech, jak jsme to dělali, takže můžete si to i objednat, nemusíte dělat vývar. Každopádně nebylo to určitě zklamání, ale řekl bych, že naše maso je o level trošku jinde. Ale jasně, tak prostě Maso Clouda se soustředí hlavně na maso a to maso mají výborný, jak jsem řekl už na začátku. Tam je to úplně bez zesporu, prostě plno restaurací to bere, my jsme to brali do masny a bylo to výborný vždycky. Takže musím říct, že výrobky jsou o třídu níž trošku než to maso, ale samozřejmě oproti obvyklým věcem, co jsou v krámu, je to furt lahutka. No, ani jedno mi neurazilo, jako, je to výborný. Je nutný tady říct, že vždycky to, co tady ochutnáváme, až na výjimky, nejsou klasické věci úplně z krámu, které prostě jsou obyčejný, že jo, to tady neděláme, takže s tím to nesrovnávejte, jo, je to ochutnávka jakože těch lepších věcí, které jsou udělané nějak řemeslně nebo jinak prostě a... Oh, teď jsem se skoro poblil. Musím říct, že určitě Maso Clouda nebudu vyhledávat úplně pro uzeniny, ale třeba párky s čedarem, výborný. Buřci taky super, uděláme si z nich utopence. Za mě zabíjačkový, ty se povedly. Jak tlačenka, tak ty trnice. Já trnice. Za mě zabíjačkový slabší, ale prostě jo. To je každýho chuť. Takže jo, přátelé, jestli se vám tohle video líbilo, víte, co máte dělat tady dole, dejte odběr, like, dej si zvoneček, přijetí upozornění, třikrát týdně vždycky vychází video, to znamená středa, pátek, neděle. A pokud se ti video hodně líbilo, tak nám můžeš pomocí tlačítka super díky poslat nějaký malý donate, můžeš začít na 10 koruně, ale skončit klidně i na 10 tisících, je to na tobě. A můžeš se taky stát samozřejmě členem tohoto kanálu a podporovat nás každý měsíc. A my ti za to dáme smajlíka k jménu a jinak nic, ale budeme si tě vážit a všude, kde půjdeme, třeba i nakoupit, tak tam řekneme pokladní. A víte, že už máme 4 členy? To jste nevěděla, co? To čumíte. Tak jo, mějte se krásně a napište mi třeba do komentářů, kde si nakupujete věci uzeniny vy. Nechceš vyhlásit rovnou soutěž ostýho člena třeba? Jo, máme tady soutěž ostýho člena, stý člen, který bude, tak dostane od nás jítrnici. Z dnešního natáčení. Z dnešního natáčení. Takže ono to bude chvíli trvat, tak bude už zelená malinko. Až za měsíc. Mějte se krásně, čus. Jo, čau. Basa kristická. A už ani nebudu nic říkat. Na chvilku nebudu nic říkat, nic neuvidím. Tam má nějaký. Hořká, hořká. To má dojezd na druhou, jako. Au, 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 au. To není většinou. Jule! A to je hrozný. Kdo vám zlíbá? Já. Hodně ostrý kečup. Furt jede? Jede. To bylo už, když jsem to ochutnal a ještě to nenajelo, tak to bylo silný už jenom na dech. Ta síla. To není lidský. Já zapomněl tu placatku, já jsem Jouda.